Rozeběneme si a dáme ti držku. No kdo je? Já se mám uklidnit? Oni beru. Nebo ty se máš uklidnit? Trabáčku. Kdo to je? Kolik vážíš? Jméno. 1,50 m. 1,50 m, more. Čá 1,50 m. Nasad mě, pičo. Mochytnu rupa, dám ti pás. Hanská, aby si poradila, dej. Minču máš jak květina. A víte, proč to nevíte? Protože já, když zapnu stream, tak mě vidíte. Můžeš tak nahoru do sklepa a pak zpátky na půdu mora. Teď to každý něco by nám chtěl ukázat, nějaký beatbox, co umím. Za 3, 2, 1, teď. Vojta Neymar. 4T. Vojta Neymar. 4T. Vojta Neymar. 4T. Vojta Neymar. 4T. Postava jak mikrofon. Rok ty tu minču vymrano skurvenou, abys nechal do rána tam. To nedělej, tam je. Já mám dneska po dlouhé době prostě narozeniny. 20. Jak jste četli v Bible, Bůh stvořil chleba. Bůh stvořil chleba. Když jíte chleba, on stvořil chleb. Kdy oni se smějou. Ty píčo. Neznaj. Tak to je katastrofa. Ty se tomu směješ, jo? No tak teď si se obrátit do hříše. Holky ze mě tečely, úplně hořely. Když jsem je měl na sobě v centru a tak šel jsem ven. Všichni chcípali za mnou. Normálně všichni. Celkově. Furt na to koukali. Furt se otáčeli takhle. Já když jsem s nima chodil ven, v centru i ven, prostě v Ústí. Všichni na mě koukali. Holky. Prostě 6 holek na mě koukalo, pak zase nějaký parta kluků. A furt se otáčeli na mě, furt koukali na ty boty. Sami lidi. Úplně v píči. A teď si vemte, že když půjdu ještě do centra někam, Liberec, Olomouc, Pardubice a tak, když pojedu s těma botama a vezmu si ještě brejle a kšiltovku, tak jsem úplně totál. Budou hořet. Viděj fotbalistu. Úplně s těma botama, hej. Jak budou tam jak když vystupuje Cristiano Ronaldo, takhle budu já. Země včera Čičiny úplně tečely, hořely. Já, kdybyste to viděli, ty pištěli. Jedna černovlaská, nějaká ženská dospělá. Víte, co udělala? Když viděla ty boty, Dick. Když jsem šel jakoby, ona šla tudy a já jsem šel tudy. A jak jsem za ní prošel, tak ona naschval takhle s vlasem udělala. A pak otočila se na mě. Plně. Byl jsem. A dělala takhle, jakože to je já. Ze mě holky včera hořely v Ústí. Až nějaký holky na tom KFCčku řvali na mě. Vojta Neymar. Řvali na mě, Vojta Neymar. A viděli ty boty, tak udělali já. Plně. Dělali. A jde se mnou vysílá. A mi to řekne do osoby.